den, dámy a pánové, vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru 7 Days to Die, ano? No a... Tyve, ahoj, Ríšo. Nazdar, zdravím vás všechny samozřejmě. Zdravím všechny, tyve, přesně tak. Každopádně, aby jsme to tak nějak zhrnuli, jako říkali jsme vám sice, že to tady naše specializovaná firma dodělá, jo, ale prostě ti dva tupci se na to vysrali, protože jsme jim platili, jeden dostal 20, druhý 90, nebo 120, jsme mu potom zvihli, nevím, každopádně... No, pak jsme mu to zvihli, jo. Jasný, jasný, každopádně jsme tady a dneska je v plánu to, že Ríša by chtěl udělat celou, jak kdyby, finální obvodovou zeď, plus následně, jak kdyby, začít náš barák. Já vám tady ukážu v truhle, co jsme si tady sebou dovezli, máme tady tři pece, cooking pot, cement mixer, jo, nějaké tady table saw, workbench, takové ty prostě základní věci, co jsme jak kdyby hlavně převáželi, že jo, Ríša? Přesně, co budu potřeba hlavně. No a já, co já mám dneska v plánu, já se půjdu podívat k obchodníkovi, Ríšu, tady necháme pracovat, protože to je, tyve, dělník, tyve, jak... Ne, dobítek. Já se půjdu podívat k obchodníčkovi, jestli tam nemá nail gunu. Že Ríša říkal, že mu trošičku jako našeptává, jak tady... No tak víš co, nedá se to, ty vole, vem si to, že to tady, vole, jedeš kladívkem a musíš dát tři kopy na to, abys to tam naládoval ten cement, takže jako není to úplně v topu. A my vzhledem k okolnostem, že to chceme mít úplně celý. Prostě, ano. Chápeš. Mimochodem, možná jste si všimli, že už mám 33% motorku a čekám, že se mi to každou chvíli rozpadne. Jako ono to jezdí pomalej, jsem si všimnul. Ano. Ono jak je to rozbité, ty vole, tak jako nic moc, no. Jako vůbec nic moc, já jdu tady do vodičky. Krásně nám to zasychá, Luky, ne, krásně. Jo, je to super, ty vole, ještě aby ne, ty vole, tady prahne, ty vole, zase 3 miliony stupňů na to. Mám zasranou betonovinu, ty vole. Je ti zima teda, říkáš, vole. Ano, já dal bych si Moskau, nedáme Moskau? Co? Ne, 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 vole, nedáme už. Já mám chuť na Moskau, Ríšo. Tak tam dej Moskau, vole. Moskau. Moskau, Moskau, Ríš, Mekvitávia, Ríš, Mekvitávia, Ríš, Mekvitávia, la. Ty kámo. Okej, vole, dobrý. Nic, vole, studený války, ty vole, v Rusku. Kámo, tady musíme udělat, ty vole, mostíček na tu druhou stranu. Tady máme blizouško obchodníčka, ty vole. Obchodníčka, ale... máme blizouško. A já jsem si vlastně uvědomil, kámo, že... Kámo, všechno neboj se. Fuj, ty vole, no se mi to, proč nemám zaplý framey? Tady ukážu, ty vole, jak to prostě jede stabilně ta hra. Vole, dobrý, že? Mailbox. Máme nějaký mailbox? Gmail. Nemáme. Gmail ze středověku? Ne, nemáme. Kámo, musíme si udělat mailovou schránku, vole. Jo? Já jsem tak dáme, si vzpomněl, že jsem to tady minule nevylutoval všechno, ty vole. Já jsem tady, jak jsme tady skončili, jak jsme, ty vole, pěkně. Tak já už jsem měl plný inventář a hrozně pomalu jsem se hýbal, ty vole, takže jsem se na to tady potom vysral. A nevylutoval jsem to tady, ty vole, to je základní chyba, ty vole, kornový semínka, ty vole, Luke, výborně, máš tady otevřít, no máš tady. No, každopádně já hrozně moc zoufám, protože já vítaj, Ríša zas, ty vole, toto. Co je? Zase se teďka hryzl, ty vole, hlas. My na tým spiku, na kterém jsme byli jak kdyby předtím, tak toto. Tak nám to vlastně teďka nechce se připojit nebo toto a tak teďka uvidíme, jsme tady na nějakém oficiálním, tak zatím, ou. Oh. Máte spojení? Nefunguje. Nefunguje. Řekněte na rovinu, že mi ho neumíte navázat. Opravdu nefunguje. Jo, slyším, já nevím, jestli slyšíš ty mě, každopádně, dámy pánové, se omlouvám za technické problémy, bohužel nevíme, kde to, slyšíš mě? Slyším. Jo, já bohužel nevím, kde to je, jestli to je v TeamSpeaku, protože ten hapruje jako svině, teďkon přes ty svátky, samozřejmě všichni tady teďkon sedí doma, v naší malý vesnice, ty vole, na internetu a jako, já můžu točit klikou jak chci, jako, ale... jo, ty vole. Každopádně, jak se dívám, tak se dívám, tak ten zasranej, vole, tady nemají prostě vůbec, vole, ho tady nemají. Mají tady upgrade na Gravediggera, jakože ten, hrobník, nebo něco takového. Upgrade hrobník, kdyby na lopatu. 15% more damage against dirt. Nevím, jestli to bude fungovat i na jestli písek. To nestojí tolik, Luky, ne? Jestli to nestojí tolik, za 8 sedu jsem to koupil, už jsem si, vůbec jsem si tě neptal, vůbec, nesleduj tě. Okej. No, co pak tady mají dál, ty vole, mě by zajímalo. Ty blueberries, ty vole, kdyby měl nějaký jídlo, ty vole, on tady má cornmeal, ta lopata, ty vole. Cornmeal. Víš, co by
potřeboval, tyvo, aby si se teda šel podívat k tomu dalšímu obchodníkovi, protože jako potřeba. Jo, já tam asi zajedu, protože je potřeba, jo, come back, jo. A cestu aspoň něco vylutuješ? Jo, lidi, určitě, musí všecko být. Ono teďka vlastně po té hordě, tak myslím, že už do příští hordy bych si chtěl dát takový jak kdyby goal, že to dostavíme. Dostavíme jak kdyby ten náš základní barák, nebo? No, tady ten prostě barák, aby jsme mohli přežívat jak kdyby noc. Tady je ta forčka. Jasný. Ještě procházím tyhle u obchodníka tady. Ten má i cement mixer, nejde vzít, tyhle. To je pěkně na prd. Tak, já vím, že tady někde měl ještě něco. Má gauče, tyhle. To je ale pěkný garáže tady, tyve, v poušti uprostřed ničeho, tyve. Chemistry station rozbitá. S 16 koulu, tyve, už jsem chtěl říct 18, tyve, luke, tyve. Čísla 1 a 6, tyve, to znamená 18, víš? Jsi se neučil matematiku, vole? Ne, neučil. Ty kouši. Ne. No, pěkná práce. Tady už by to, myslím, že mělo být vylutovaný. Tam jsi byl už? Ne, já teďka jakože jsem tady u toho obchodníka, já jsem tady byl. Já vím, já koukám na tady zaměřil. Ale víš, tak jako, jestli jsi byl nebo ne. Ale ty vole, dívej se, mám tady návštěvníky. Návštěvníky z budoucnosti. Wow. Netrefil jsem se. Boom, that's the headshot. Wow, Rišo. No. Musí ti stabilizovat mikrofon. Kámo, tady mikrofonem to je, vole, s jebaným tým speakem, vole, to je 100%. Ale ne, teďka jakože to tak nemluvil, ty vole, tak jsem tam zase slyšel, jak kdyby hukl. Tak, ty vole, tady rozdávám. To je bouře tady písečná, kámo. Jo, Ríša, on se přestěhoval, on žije prostě někde jinde. Bylo v Harry Potterovi, ty vole, tak je ten opuštěný ostrov, ty vole, jak tam v té jednice, jak si pro něho přišel ten Hagrid, vole. Jo, ano, tam přesně, vole, tam mám UT si, vole, úplně maximální, vole. Tyve, fakt mi to připadá, že je to hodně pomalejší. No nic, já se vám ozvu, jakmile budu u dalšího obchodníka, no. No a já jsem tady u obchodníčka. Už jsem tam dojel, jsem tady u druhýho, tak já doufám, že bude mít něco lepšího, než jenom jako velký hovno, jak ten minulej. Nějakých 10 hodin 30 minut. Prosím, buď dobrej. Prosím, buď dobrej. Tyva, já to nemůžu ani být, tyva, na skurvený spody. Okay, fucker. You respect the ten ti tam nechce určitě, vole. Ano, to je ten, tyva, co to co nadává. Okay, fucker. tady nějaká Wade head. Nebo jakby převážená hlava, nevím, jak se tomu nadává. Modification for medium heavy melee items. Chance to stun allow slow victims. To asi možná koupím, jestli tady nenajdu někde ten... Nailgun. Ano. Má tady steel, ty vaborec, ten bych mohl koupit zatím. Takže my ještě nemůžeme vyrábět steel, my potřebujeme 70. Aha. Steel, víš? Steel. Ocel, no jasně, ocel. Tyva, je tady vůbec žádný obchodník, tyva, nemá jako nailgunu, jo. To je hrozně špatný. Nemůžeme ji vyrábět. Ty vole, nevím. Nailgun. Můžeme ji vyrábět, ale až od pozdějších, tyva, těch. Mně tady chybí workbench. Gyrocopter. Electric fence, blade trap. Ne, to ne. Science. Tady tohle to taky není ono. Worker. Items and tools, já si myslím, že to bude tady. Jak je ten Hammerforge. Hammerforge, ty bych dal na 4. Potřebuji 70. level a intelekta level 8. Já už mám intelekta level 9, protože prostě jedu jak ty s medem. Ale to mi ničemu nepomůže. Když tyhle. To mrzuté. Možná můžu nakoupit rakety a odpálíme to raketama. Tak. Můžeš? Můžu, samozřejmě to co bych nemohl. Nic, nakoupil jsem tady 10 stylových ingotů. Tak, tady nemáš žádné. Tady máš tady tuhle věc. To já si dám tady na Reinforced Club, to by jsem mohl.
No refunds. Ty modifikace, ačkoliv se to nezdá, tak oni jsou hodně kvalitní. Dobré, tak přidávaj dost, no, hodně dost. Tady tohle to tady dát nemůžu, to patří na co? Medium and heavy. Tady tohle to bude asi light, že? Like durable does more damage repart. Nevím. Nevadí, ale máme to. Potom si tady tohle Grave Digger, tyhle můžem dát na tu lopatu tady. Myslím, že by to mělo fungovat a měl by sem brát i větší damage, tyhle do té o 15%. No. O 15? Nic, já teda valím domů a ozvu se vám, jakmile budu zase zpátky doma a pomůžeme Ríšovi tyhle s tím baráčkem. Oh yeah. No Ríšo, ale tak jako povím ti. Tyve, docela mě to zklamalo, tyve, že ta Nailgana nebyla. Já se tady ještě zkusím podívat, tyve, tady máme nějaký lootex. Máme blízko nás barák. Že ty kecáš a máš jíka. Nemám. Jako bylo by to dobrý, ty vole, ale jsme moc chudí. ty vole, tady na belce nebude Nailgana. Asi ne, ty vole, nějaká instantní, by to chtělo nějakou čínskou, ty vole, instantní. Ano, Nailganu, vole. Pitlíku. Tady kopa out, kámo. Ty vole, já mám skoro rozsykanou motorku, ty vole. Airdrop. Tam jsme směrem, ty vole. To ještě nemám prozkoumaný. Jo, je to blízko, kámo, dojď tam proto, ty vole. Frčím tam, jestli se mi nerozjebe motorka, tak vole, jedu tam. Já mám 26% na motorce, jako. Mhm. Každopádně, kámo, úplně nejvíce těším na ten Jeep, ty vole. Jo, to určitě bude prdel, jako, hnedka dáme závody, vole. Ty vole, to bysme měli, no. Já udělám dva, ty vole, a pojedeme, ty vole. Pouštní dunu, vole, pojď. Ne asi. Dakar, mohli bychom dát i na motorkách závody, ty vole. Jestli chcete na motorkách závody, napište nám tyhle do komentářů. Určitě. A ještě nám napište do komentářů, jak se vám líbí za to posud naše báska, kterou tady máme, že jo. A ještě něco jsem chtěl, Jo, a jak prožíváte svátky, jestli je v klidu, nebo jestli jste ty vole, jestli se pořvali s mamou, ty vole, nebo jak to bylo. A nebo jestli jako to berete tak vánočně, nebo jestli už jste vole přežraní cukroví a tak. Určitě nám to napište do komentářů, zajímá nás to. Já už totiž jsem tyhle jako přežraný k prasknutí, tyhle. Richie, já si ještě musím zajet domů, tyhle, tady máme fuel. Jo? Tyhle, Richie, pěkně, vole, pěkně to tady. Podívej, si už to rýsuje. Já už tam vidím, tyhle, tu Roxorovou, tyhle, tu konstrukci. Ne asi, už se to rýsuje. Jako pěkná prácička, akorát ti tady chodí a dva, tyhle, šulci. Míso, to je tvoje práce, jsi lovec, takže... Jo. Počkej, já jsem ti tady chtěl dát tady tenhle ten bonus na Grave Digra, že? Nechám ti ho tady, potom si ho dáš na lopatu nebo na něco. Jasný. Luky, já bych potřeboval ještě jednu misi, mám pro tebe důležitou. Myši? Myši, vole, musíš jít z domu a udělat kámo rebar framey. Děláš si prdel? Ne. Teďkon padnul poslední. Kámo, já tě zabiju, ty vole. Já jako tady můžu ubrat takhle, vole, jakože to, co nepotřebuju. Ríšo, bude stačit, vole, 1300, jo, vole, ty vole, dal jsem dělat, já jsem jich dal dělat, ty vole, další, nebo Ríša připravil, ty vole, kolik jsi říkal, 700? Já jsem dal dvojnásobek a ty vole, ze 700, aby jsme tady byli, ty vole, totálně nahraný. No, tak víš co, neuděláš nic. Neuděláš nic, jo, půjdu nějaký udělat, akorát nevím, jestli se tam spíklo nějaký železo, ty vole, já mám tady vpravo od sebe ještě tří. A ono tam je, takže by tam mělo být úplně v pohodě, jako. Jo, já jsem právě, ty jsi tam něco dával, kámo, ty ne, tady, ne, v peci ne, to nevím, ale mělo by být určitě na přepečení, to je za chvíli, vole. Jasný. Nic, já tady vyřídím kuši, v klídku, víš co, pohodička. Okay. Jo, mimochodem mám další smrt, lidičky. Byl jsem tady lootovat, ty vole, na tom, na smeťáku. Pochlup se, ano. No a vole, dva čuráči, dva ferálové, prostě rychle běhající čupky. Prostě mě sejmuli, protože já jsem prostě měl plný inventář bordelu samozřejmě, takže ono, když máte přeplněný inventář, tak prostě neběháte rychle. No a já jsem prostě vystřelil jednu šipku, nenechal jsem si u sebe zbraň, jak bývá zvykem, tady vždycky mám někde v inventáři pistolu a nějaké náboje. No a jako moje statistiky jsou zatím, tyjo, tady 5 smrtí ku 862 zombíkům, no. Já si myslím, jako, že zatím teda vítězím, jako za 5 životů nebo za toto, tak tyjo, se docela dá. Ale na to já vůbec nehraju, tyjo, na tady, toto bych si musel podělat, tyjo, z toho. Tyjo, vůbec. Na to nehraju. Jako Ríša, no, prostě, vole, tady
kde to máš? Ježišmarja. A Ríša je builder. Ríša, my jsme jak v Arku a on se prostě umí oživovat. Kde já mám motorku? Tady tohle je moje motorka. Jo, tady tohle je moje motorka. Já jsem si chtěl dotankovat, protože fuel je prostě základní. Jo. A tyve, vidíš, mě ani nenapadlo, tyve, že tady v poušti máš ty oil shaily. Olejové skvrny. A ono to. Ropné skvrny, kamaráde. A ono potom to vlastně chybě. Můžeš těžit, že jo? A vyrábět z toho přes chemistry table tu... Ano, to je snad jediná věc, která nám chybí vlastně teďko. Chemistry table, ne? Nebo pokud něco nepřidali. Chemistry table já už ho můžu jako vyrábět, ale já jsem zatím to nedělal, protože jsme zatím náboje nepotřebovali dělat jakože to. Jo, jasný. Ty vole, mě ta motorka spadne. Dobré. No, já tady teda přelezu zase řeku. Blbý je, mohli by tady udělat, že když jsi ve vodě, takže se schladíš, tyhle. To už jsme taky několikrát probírali. Jo. A ono ti to schladí, Luke, asi mám za to ale. Jo. Zkus to sváně, podle mě ti to schladí, protože já jsem byl chvíli ve vodě. Teda pokud jsi napil tu sárkem samozřejmě. A tam... Feels like 21, a když si vlezu ty vole po hlavu do vody... 21, jako já tady nevidím v tom rozdíl. Možná nechladí. Delší dobu, no. Možná ale, lepší dobu, no. Jako, ale jinak jako vůbec, no. Tak, 26% ve motorky. Mhm. To není dobrý. Tak, to musí odejít, tyve, ta motorka, tyve. Já si budu muset asi vykraftit novou, nebo já nevím, tyve. Nebo jestli, ono se to dá prej opravovat, ale já nevím čím, ono tam nepíše, přímo. Ono to bude nějaká, já nevím, repair kit, nebo nevím, něco takového, ale zatím jsem to prostě ani nějak nehledal, protože... Toto, když tak mi to napište do komentářů, jestli to někdo víte, jak se... opravuje motorka, nebo čím se opravuje motorka, tak mi to určitě napište do komentářů. Jo, mimochodem změnili jsme TeamSpeak kanál. A vypadá to, že to je v pohodě, veď? Jsme teďka na jinačím a jako vůbec se to nějak neseká, tak pojďme, co máme v airdropu. Kámo, AK-47 Assault Rifle, oh yeah! Sorry, Jinek, vůbec jsem tě kámo neslyšel, cože tam je, ještě jednou? AK-47 Assault Rifle, já jsem si... Ty jak jsi zařval, tak vůbec nebylo slyšeno, pěkná práce, pěkná práce. Já se ti velice omluvu, promiň. Kámo, jídlo, 2 jar of honey, potom brokovnice dvojková, ty vole, AKčko, ty vole, skoro rozbité, ale opravíme. Jasný. Kámo, AKčko, ty vole, to je tady nejlepší zbraň, ty vole. Mé stará, dobrá, ruská, vole, tady je as, ty vole, vlevo, pryč od něho, mě, ty vole, nekousne do řitě. No a jako, ty vole, máme kalacha, dámy a pánové, ty vole. Stará, dobrá, ruská, vole. Stará, dobrá, ruská neplecha, ty vole. Ríšo, víš, co mě hrozně štve? Ne? Prostě ještě pořád neopravil ten most, tyve, my nemáme cement ani na barák, vole, a já už tady vymýšlel s mostem. Kámo, ty most vůbec neto, vole, nepřemýšlej nad mostem, tyve, vůbec, tyve. Kámo, normálně, mám teďka pořád těch 21 stupňů, tyve, pořád mi není vedro, takže asi je to dobré, tyve. Asi to pončo, tyve, takhle tak, teďka máme 13 hodin. Já určitě si do pozdějška plánu dát nějakou schopnost na to, že... na to, že budu tady odolávat tomu počasí, já nevím, jestli tady něco takového je, myslím si, že jo. Jo, máš tam něco takového, každopádně to není potřeba, Luke, máš pončo, vole, chápeš, to je z Japonska přímo pončo, ty vole. Poncho, já nevím, kam je pončo, ty vole. Je to Japonska, jo? Nevím, vole, budem za blbečky, když tak. Instantní pončo, ty vole. Instantní pončo, ano. Chuchu, já si z toho pořád dělám prdel, ale ty vole, to je. Ty vole, tady máš auta, ty vole, z pitlíku, vole, tady máš motorky z pitlíku, vole. AKčko jsem teďka rozhodně dostal z pitlíku, vole. Kámo, to bylo dobrý, ty vole, to bylo dobrý. No, ty vole, jak jsi pokročil ze stavbou? Já budu muset ale teda říkat, zajedeš ještě domů, jo. Ne, že musím trošku improvizovat, páč, ty vole, jako není to úplně tak, jak jsme chtěli, ty vole. Improvizuj, to nevadí. Ono, když já se vyhýbám těm kamenům a tady těmhle s těm kravinám, ty vole. No. Tak tyhle mi to vůbec neubírá na ty výdrži. Hmm. Je to docela v pohodě. Je to pravda. Kámo, vole, normálně to štečka jsem si skoro, ty vole, cvrnkl, ty vole. Normálně tady po židlu. Nedá se nic dělat, samozřejmě. Lukino, nazdar, pojď domů, pojď blíž, pojď domů. Hele, budu to muset upravit, potřebujeme se domluvit, Lukine, potřebuji se domluvit. Potřebujeme se domluvit. Vteřinku. Ano, na co čekáš? Co je? Vteřinku. No, můžeme se domluvit. Wow, pěkná práce. Ukaž jít, stůj chvíli, kurva, nešejkuj s tím. Wow, pěkná práce. Wow. Ale vystřel.
Wow, jedno kam. Začalo, nebyl by tohle, přijde z feral, vole, budeš to muset použít. Ty kokos, jak to vždycky, tyva, nabije, tyva, to úplně miluju, tyva, tohle. Lukino, ale potřebuji se poradit, dívej poraď se, máme problémeček. My jsme plánovali tadyhle, že budeme mít vlastně jakoby ten rozdělení na ty 4 sekvence. Mhm. Tadyhle to je ten středový pruh, který by tady normálně měl být. S tím, že já ten barák jsem udělal takhle na pilíři, jestli jsi si všiml ze spoda. Všiml, no, je to jak kdyby na podstavcu, vidím to. No, který já jakoby asi nějakým způsobem budu chtít stejně rozšířit tím stylem, že to asi bude celý takhle spojený. Takže vlastně jakoby tady ten blok, co je pod barákem, bude celistvej, přesně jako je to vyplněný ta kostka celá tady. Jo, takže my budeme ještě zvyšovat, jak kdyby tady, nebo tady tohle to zůstane tak, jak je, akorát to vyplníme okolo celé stěny. Ano, kvůli tomu, že Lukine, já potřebuju mít ten barák větší a on byl původně takhle. Bylo tadyhle bylo, tady bylo a tady bylo. Jo, no. A je to jakoby malý v podstatě, jo, a já jsem rozumím, to nemohl napojit na to, takže já to asi udělám tak, že to prostě udělám s tím, že barák napojím vlastně na to, na tadyhle to, a odsaď to bude až. Já jsem právě počítal s tím, že když tady bude prostě ulička, jo, a tady, my vlastně v téhle té úrovni budeme skopávat tady ten protější kopec. Tak jak jsme se dohodli, kam mi tam se rozbila textura. Pořádku. No a tady jsem zvažoval, že bychom prostě udělali normálně jakoby střílny pro ty, co půjdou normálně, a tady by byla ta rampa otočená. No, jasně. Tady by byla ta rampa, když tak tam jde, ať si to diváci trošičku představí, a? Jo, počkej, já ji tady, mám ji tady u sebe, kámo. Mám ji tady u sebe. A chceš ji otočit jakoby šípem dovnitř? No, jak kdyby, aby jsme viděli, jak kdyby tam. To musíš takhle, jak no mé hradní ta. A takhle tak bych třeba udělal dva. Takže dva s rampou, dva sloupové, aby jsme se mohli kryt před bluákama. Jo, budou blít, stejně tak. A nahoře tady to udělat nechceš, Lukine, tady to nechceš udělat nahoře, jo? Tady to tam nechceš tam udělat. Tam už neuvidíme stejně dolů do toho příkopu. Já bych tady, buď bych to udělal ještě jinak, že bychom tady, jak máme příkop, takže bychom to rozšířili jak kdyby o jednu, jak se tomu nadává. Půjč mi ty rampy, já ti to předvedu. Půjč mi ty rampy, Jáše. Máš je tu? Kde pak to mám, jo, jasný. Tady, já jsem buď zvažoval, že bychom udělali něco jak kdyby takového. Takhle tak. A tady vlastně, že by byl jak kdyby takhle tak stojan. Ten by byl z betonu a že bychom se koukali jak kdyby tady jak kdyby na ně takhle. A nebo samozřejmě bychom to potom mohli ještě udělat starou dobrou technikou těch trubek. Machaš, čupky jsou tady. Ale nepovídej, kde pak máme kaláška? Na druhé straně. Koloušku. Wow, ty vole. Se dobře skolil, tyhle, ty CJ. Jo. Lukine, ty vole, tady jen to se mi nelíbí, nezdá se mi to takový, vole. Je to, já bych udělal ten tvůj plán s tím vnitřním, co jsou vevnitř. A pak bych normálně udělal okolo ty železný, ty barber wire, co tam jsou. Ne barber wire, ty zábradlí. Já zase chci, protože oni budou lozit hodně, nebo respektive, když bude horda, tak nebudem stíhat, ty vole, takhle tak koukat, kdyby dolů. Neuvidíme tady přímo takhle tak pod sebe. Když to bude hluboký, rozumíš? No ale tadyhle bude ten, tadyhle bude jak nahoře, tady v té vejsce, tak i tadyhle dole, tak bude vlastně jakoby to zábradlí, na kterým ty budeš stát. Jo, ty myslíš ty trup, no jak se tomu říká? No jasně, barely. Bříže, no. Jasně. Ok, jo, dej mi prosím jo. Tě vole ty rampičky, já potřebuji ty rampičky. Jistě. A já jdu pokračovat, cože chceš, pičky? Jo. Pičky, ano, rampičky, vole, potřebuji. Jo. Já jdu pokračovat. Jo, pokračuj. Já se asi tady přidám, ty vole, mě tady úplně se rozbila textura, ty vole, ta hra je úplně, ty vole, teďka jsem se skoro poblil. Tak, zatím to tady zadělám. Jo, ty vole, když tady umístím blok, ty vole, tak ta textura se vyresetuje, zajímavé. Very interested. Dva, opravené textury, Lukas opravátor. Musí být. 2 a 2. Okej, takže tady pod barákem budeme mít tady to a z baráku ten se rozšíří a bude takhle. Až pojď, Lukine, já ti řeknu, kde budeš bouchat. A jestli budeš bouchat někde jinde, tak to bude velký průser, takže musíš přesně. Ty si to splet, ty vole, já budu skopávat 6000 těch? Nebo jo, ty, já mám zabouchat ten, jo. Ne, ty bys to splet, tak budeš skopávat 6000, vole. Ne, vůbec, já, vole, nekopu. Já nejsem kopáč. Na to si najmem, když tak ty dva blbečky a dáme tak. No, tak to můžem, vole, ale... Okej, kde mám bouchat? Počkej. Tu obvodovou stěnu nechceš mít, jak kdyby výhlední, z nějakého pohledu. Ale tady s tou obvodovou stěnu určitě chci být výhlední, ale musím to nějak nakombinovat, Lukino, takže počkej chvíli, dej mi chvíli prostor. Já jsem naprosto klidnej, žádný tady strach. Tadyhle, prosím tě, tadyhle to. Tady odsaď, jo, Lukino, tady odsaď. Dole, dolní strana, jo.
Cože? Dolní, jo, dole, dole. Dolní, jak kdyby tu zem jakoby. Potřebujeme tu platformu tom baráku. Jasné, fingu. Jasné, já si tady vemu 1000 tyve konkrétu a budu to tam tyve zamlátit vrenčem, protože jsem zjistil, že je vrenčem. Tady. Podsaď. Melete. Po 50, no. A tady podsaď, jo? To dáváte 33. Jo, rozumím. Okej. Takže celou kdyby tady tuhle stuk rychli krom... Jasný, přesně tak. ...venkovního. My si poradíme, tyve, domluva, ty vole, jak... Ne, asi to jede. Ne, asasíni, tyve. Přesně tak, přesně tak. Asasínská domluva. Dejte mi palec, protože asasínská domluva je dobrý. Ty vole, takový škemrání, jo, ty palce, vole. A to děláš ty, ne, jo. Musí to být. Každopádně, ty jsi po mně chtěl, ať ti donesu rebar framey, že? Určitě no, budeš muset dojet, vole. Jo. No nic, dámy a pánové, já bych to tady ukončil, mám nějakých 25 minutek nahrávání. To vám musí stačit a v příští epizodce tady budeme s Ríšou prostě dál konstruovat barák. Určitě bych hodil i nějakou, aby to nebylo pořád takový stejný, nějakou prohlídku nějakých baráků, podíval bych se tamhle do toho města, tam na to staveniště a to. Jasný. No a uvidíme. Takže se zatím mějte a čau. Zatím zdar.